Takže, čau! Já vás vítám a zdravím a znovu vítám u dnešního nového videa eh, hudebního pokecu. Je to podcast, že jo, jak už znáte z minulého dílu. A moc jsem se na dnešní díl těšil, eh, přemýšlel jsem, o čem tak budu mluvit. A napadla mi věc a téma: jak jsem se vůbec stal eh, zvukařem, který zvučí živé koncerty možná bych do toho řekl trošičku osvětlovačem, ale fakt jako jen tak trochu zrychlíku, jo, ale hlavně tím zvukařem, jak jsem se k tomu dostal, jaké ta práce má výhody, nevýhody, nějaký všechno možné, nějaké zážitky a podobně. To vše tady dneska řeknu, zase nemám žádný scénář, takže uvidíme, kam toto povídání povede. Takže hned ze startu, jak jsem se dostal ke zvučení. E, možná vy, kteří jste viděli minulý podcast e, hudebního pokecu, jak jsem se dostal k nahrávání, tak jste tam určitě e, zaznamenali, že se prostě té hudbě věnuje, já nevím, e, řekněme tomu procesu toho nahrávání a hraní si se zvukem zhruba od e, prváku střední školy, čili já nevím, nějakých 16 let, e, od 16 let, takhle, ať na pravou míru uvedu. No a potom postupně, jak jsme tedy začali budovat kapelu, hrání a tak dál, a jak jsme začali zkoušet už ve zkušebně, jakoby zde, v tom Adams Records, tak Vlastně jsme udělali to, že jako kapela, že co uděláte, koupíte si nějaký mixák, například analogový stačí, máte analog digital. Určitě najdete na mém kanále videa, kde se tím zabývám analog digital, jak zvučit, co zvučit, proč zvučit, nezvučit a, a tak dál. A nějaký zvukař za 10 minut nebo tak nějak se jmenuje ta série, já už si to sám nepamatuju, mám to dost jako věcí a témat, takže tam všechno najdete. No a my jsme měli teda ten analogový pult, no a vlastně už tam jsem si říkal, jo, jak to udělat, ať to zní trochu líp a tak dál a takhle, tak jsem si s tím hrál a zase další věc, kterou jsem mohl začít studovat, tedy zvukařina, jak si to nazvučit, protože já jsem tenkrát v té době ještě pracoval brigádně, tedy musím říct brigádně jako Takový přivýdělek nebo přilepšení si ke studiu na střední škole. Jsem pracoval v jednom středisku volného času, kde jsem se učil hra, chodit hrát na kytaru. Všechno bylo v minulém podcastu řečeno, jak jsem se dostal k nahrávání a tak dále. Tak to středisko tam jsem učil na elektrickou kytaru a na akustickou, vlastně základy, začátečníky, pokročil a podobně. No, a my jsme měli vždycky, jak byl konec poletí, čili nějaký leden, únor a potom nějaký květen, červen. Uh, prostě jsme měli jeden den takový jakoby koncert, kde ti žáci zahráli nějakou svoji jednu, dvě písničky, ať už svoji složenou, nebo to je jedno, prostě písničku. No a já už jsem se začal zajímat i o to z toho důvodu, že jsem si říkal, tak a teďka, jako, ať můžem hrát s tím, jo, že můžu třeba toto nazvučit. Takže jsem si s tím začal hrát. Přišla samozřejmě koronavírová krize takže se nikde nic nehrálo a tak dále. Nakonec to dopadlo tak, že ze střediska prostě jsem nějak vymizel a, a, začal jsem se věnovat té hudbě tomu nahrávání, tomu hraní s tou kapelou a tak dále. A tak dále. No a začal jsem si zase kupovat další vybavení. A tím byl první mixpult, který mám někde tady, jo, um. Tady ten Beringer, nevím kolikátka to je, tam to je někde napsané, nebudu se na to dívat. A potom jsem koupil větší, a teďka si taky nevybavím přesný typ, ale to vůbec nevadí. Každopádně k tomu jsem tady pořídil dva nějaké aktivní reproboxy, se kterými hraju dodnes. Jsem s nimi spokojen, ale určitě budu někdy kupovat lepší sestavu. Ale to předbíhám. Nakoupil jsem různé mikrofony, jako takové úplně základní. Fakt jako. Nemoc šílené, to tenkrát nebyl ani Shure SM58, to byl v nějaký beringer, já nevím, to byla dokonce nějaká sada, a, ale je sranda, že já to doteďka vozím jako náhradní a kdykoliv se kdekoliv zapomene nějaký mikrofon nebo něco, potřebuje se fakt narychlo, tak jde to na to nějakým způsobem odspívat, odehrát, odzvučit a tak, i když je to takové fakt v rámci možností, ale ale to a tu firmu, jo, používám ty mix pulty a tak dále, takže uh, určitě, určitě takhle nedělám tady nikomu reklamu a podobně. Toť uh, tedy nakoupení vybavení, pak jsem se začal dívat taky na videa, jak se zvučí a nezvučí, jenomže víte co, to je takové to, že za prvé teďka už všude vládne digital, takže všechno, co se díváte na digitál, tak všechno, co se díváte na videa, tak ve většině případů zvukař ukazuje. No tak a teď jsem na digitálu, tady mám bicí, jo, si vědu, teď si tam hodím kompresor, equalizer, prostě si to s tím vyhraju. A já jsem říkal, potřebuju tady ten analogový prostě pult, kde prostě mám několik knoflíků, nemám tu žádný, no dobře, ten display tam nějaký miniaturní, je, kde se ukazují čísla, na kterém číselném efektu zrovna jste, jste na reverbu číslo jedna nebo dva, celkem zanedbatelná věc. No a ukazují se vám akorát letky, co svítí a tím to hasne. No a, a tak jsem prostě si tak amatérský pokus omyl jsem si s tím hrál. Občas jsem řekl třeba, hele segra, protože ona hraje s náma v kapele a tak dále. Pojď, vem kamošku, vem kamoška, a tak dále, pojďte si zahrát tady do zkušebny nebo něco. Já si to vezmu, já si vlastně tak nazvučím, jak by to tak mohlo znít a to. Pokus omyl, pak jsme hráli basket, Tady na svatbě, tak tam už jsme si to nějak nazvučili. Zase to nebylo o moc lepší, ale zase jsme si s tím nějakým způsobem jakože vyhráli a tak dál. No a najednou uh, přímo skončila korona, nebo byl nějak rok 2020, 2021. 2021. Prostě byl jsem ve druháku na výšce. Tak, ať to řeknu a dostal jsem se tedy ke zvučení tak, že náhodou byl inzerát v Ostravě v kulturním době v Katriu, kde prostě, že hledají zvukaře a tak dál, tak já jsem se tam dostal nějakým způsobem, prostě jsem napsal e-mail, bla, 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 došli jsme a tak. A tady začíná celý ten příběh, tak to jsem se dostal ke zvučení, tím by to jakoby haslo, tím se to rozjíždělo. Ale tak, ale vlastně o čem se tu dneska budeme bavit, to je jakoby takové téma, takový bod, jak pojmenovat toto video, že? jak jsem se dostal ke zvučení a vám rád něco řekl o tom samotném zvůčení, co to přinaší za výhody, nevýhody a tak dál, protože je tu možná někdo z vás, kdo by chtěl dělat tuto práci nebo ho to zajímá a taky měl problém dojít k těm informacím, co já a po případě nějakým lepším a podobně a neví, jak... Uh, tak aspoň řeknu svůj názor nebo prostě svůj pohled, jak jsem k tomu došel, co jsem všechno dělal a podobně. Co se týče toho zvukaření, za mě, jo, podle mého názoru, celý proces zvučení je o praxi. Čili, když to tak řeknu, je třeba si projít tím, že prostě nazvučíte něco špatně, něco výborně. Někdy vám to píská, proč vám to píská, zjišťujete a tak dál. Někdy vám něco přestane hrát, teďka to hledáte, kde je problém. Pak někdy zase úplně křišťálový zvuk že to, a hledáte to všechno. Plus samozřejmě dozvírá, dozvídáte informace od jiných zvukařů. To je úplně skvělé, když přijdete třeba na koncert, pohrajete si a když vidíte, že ten zvukař je fakt fajn, e že třeba se s vámi baví, dělá srandu a tak dál a jako fakt jako to je důležité si říct práce mezi muzikantem a zvukařem nebo divadelním hercem, to je jedno a spíš tím muzikantem teďka říkejme je o tom, že prostě je dobré, když si tak navzájem tak sedí, protože hned je ta spolupráce příjemnější. Jo, takže když třeba zvukař řekne, prosím tě, uber si to kytarové kombo nebo ten zesilovač, kytarista udělá, jo, paráda, jo, dobrý, pošlu ti to takhle do odposlechu nebo to výborně, hotové. Ale když je náhodou třeba, jako asi se nebudete bavit párkrát, co nám to v životě stalo, že zvukář byl prostě jakoby, takový ten nadřazený s tím, že já vždycky ke zvukařům s, e, přistupuju k, e, s úctou a to už dřív, než jsem dělal zvukaře. Já vždycky tak, jako jsem strašně moc děkoval před lidmi, vždycky, když jsme někde hráli, tak já jsem vždycky a největší potlesk pro to zvukaře a tak dále, protože je to pravda. Je to člověk, který prostě když to řeknu byl by. on vám dokáže buď zničit koncert, nebo ho úplně vyzvednout, nebo prostě je to úžasná spolupráce, úžasná energie, všechno, všechno dokupy a to je důležité. A za mě tedy, když se tedy potkáte se zvukařem, který není nějaký takový ten nad vámi pan, že já vím úplně všechno a vy jste nic, a můžete si s ním pokecat, tak je super si pokecat zvukařsky i jako třeba, a jak to zvučíš prostě tady, jako ty zpěvy, že ti to zní tak dobře, mě se k tomu třeba nepovedlo, protože taky dělám zvukaře a tak dál. Jo, a ti zvukaři, je dobré si s nimi vyměňovat různě názory, protože každý to dělá nějakým způsobem trošičku jinak a zjistíte, že ty tak to můžu zkusit. Jo, zkusíte to, řeknete si, no, ale mě to nesedí. Nebo pak řeknete, ale to je super, jo, a, a tak dál. Na té zvukařině mi se třeba líbí to, že e, to je práce, kdy vlastně e, tam se učíte celý život. Tam pořád chodí, přichází něco nového, pak každou chvíli někdo něco nově objeví, že prostě se to dá snímat tak a onak, jo, a že to udělá takový zajímavý zvuk a řeknete si, wow, to je super. A, a podobně. To, co se týče výhod jako takových, k této práci, bych řekl to, že je to super práce pro ty, kteří se rádi pohybujete tady v tom světě hudby, toho umění. Pro mě to bylo něco ze začátku už, wow, že prostě přijede někdo, jako koho já znám z televize a najednou ho mám v kulturáku a úplně, jako a já s ním ještě spolupracuji. A já jsem ten, který se podílí na tom jeho vystoupení a podobně, to bylo úplně pro mě něco skvělého. No ale samozřejmě mezi tím jsou ty nevýhody, ale ty doporučují, pokud chcete, fakt berete tu práci toho zvukaře, že to chcete dělat naplno a tak dál, tak vám doporučuji prostě to nějak přejít a brát to prostě, že to tak je. Zvukařina je práce s lidmi. Jenomže, abych řekl pravdu, ta hlavní věc, co takhle je, je třeba říct, že vy pracujete jak s lidmi, jakoby těmi umělci, tak zároveň dáte i zvuk pro ty diváky. Takže vy se snažíte vyhovět, ať je spokojený jak umělec, nebo ten, kdo prostě vytváří to vystoupení třeba kapela nějaká nebo, nebo, herec, to je jedno, tak ať je spokojený i ten divák. Ten herec nebo ten zpěvák dělá zase všechno pro ty diváky, jo? ale tam je to takové, to, takový řekněme, máš skoro trouhelník. Jo? Nebo to je fuk úplně, ať se do toho nějak filozoficky nezamotám. Mně se stalo potom časem, a to, se, to nemluvím jenom o kulturním domě, kde pracuji, jo? já prostě někdy se stane, že mi někdo řekne, a, a pojď, za mnou za, já potřebuju záskok, jo, jestli bys mohl nazvučit třeba, já nevím, tady tu zabavovku a ono, jo, tak se seberete a přijedete, jo, nebo já to tak prostě dělám. Jo, takže to není čistě, teďka nemluvím jenom o práci v kulturáku, mluvím o práci to zvukaře jako celkově, někdy jsou i venkovní akce a tak dále, a tak dále. A co bych uvedl jako nevýhodu, je ta, že když začnete zvučit jako mladí, úplně jak já, to je první věc, co mi napadne, když se řekne nevýhoda této práce. Mě je teďka 22. Když jsem začal zvučit, bylo mi nějakých, já nevím, 20, 21, nějak tak, ale prostě kolikrát už mi lidi říkali, že někdy vypadám prostě v reálu na mladšího, než jsem, doopravdy, tak to tak působí i na ty lidi. A musíte si zvyknout na to, že pokud to teda neumíte nějak, já se neumím moc s lidmi hádat, protože já strašně chci vít všem stříz. jo? To, to je moje blbá povaha, ale to nevadí. Každopádně se mi stává často to, že za mnou, jako za mladým člověkem, i když prostě dělám všechno, jako vždycky a někdy jsou lidi spokojení prostě, tak někdy se mi stane, že prostě si za mnou, když to řeknu blbě, to, že vám někdo přijde říct, že hele, zní to tak všelijak, OK ale kdy, nebo když vám někdo řekne, ty nejde tomu zpěvákovi moc rozumět, ať je to, to a řeknete si, no tak, tak dobře, tak s tím, co si udělám, jestli, kdyby se na to tak dívá třeba více lidí, ale párkrát se mi stalo, že v životě prostě přišel prostě člověk, který v životě možná byl muzikant, ne muzikant, ale prostě byl to takový ten fanoušek, že prostě hudby, ale v životě na nic nehrál, nic nezvučil a tak dále a chodil mi strašně moc radit, furt non stop přišel. Tady je prostě vyzvedni toto, dej toto dolů, toto, to, jo, a tak prostě a celou dobu a prostě toto by si ten člověk, že já jsem tu osobu, když se vám něco takového stane, vy to člověka v 90%, vy nevymažete ten obličej z hlavy, nebo aspoň já to tak mám. Jo, takže já jsem přišel a teďka jsem viděl toho člověka samot, samého na tom, na, jiným, na, jiném koncertě a k ostatním lidem si toto nepřišel dovolit. A, a tak dál. Ale není to tím, že by to bylo nazvučené nějak špatně nebo dobře, nebo to jak ze strany toho jiného zvukaře, nebo jsme, ale fakt jako bylo to už takové přes čáru, že prostě vím, že k ostatním by si to nedovolil, i kdyby to dělali stejně já. Takže důležité je si říct to, že si musíte uvědomit, že jako mladí nas, nasbírate hodně moc zkušeností, což je úplně úžasné, ale nevýhoda je ta, že prostě si musíte zvyknout na to, že to je takové to, hele, ty zvučíš, jo, ty si zvukař, jo, dobře to a pak tak mi to dej tak, jo, a nezapomeň to dát tak, udělej to tak, udělej to onak, jo, dělej to tak, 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 tak. Na jednu stranu musíte tomu umělci víc říct, ale když prostě za vámi chodí nějaký člověk, který zjistíte pak, když ho zeptáte, a vy jste zvukač, nebo co děláte jako kolem té hudby. A když zjistíte, že ten člověk prostě je jenom takový jakoby fanoušek, ale strašně vám moc radí, co máte dělat nedělat, tak si zase do všeho není dobré nechat kecat. Ale to je, dle, to je takový můj prostě tady, takový můj názor. Jo, ale Každý zvukař k tomu přistupuje jinak a podobně a já tady přesto se vždycky přenesu a neřeším, ale upozorňuji na to, protože může to být pro spoustu lidí takové až deprimující, že se toto děje. Jo, to je druhá věc. Musíte si uvědomit to, že ne vždycky vyjdete všem stříc, co se týče zvuku. Snažíte se o to, snažíte se všem lidem prostě přijít, že to úplně nazvučíte skvěle, ale vždycky se stane, že nějaký člověk uslyší, že no, tam je třeba moc basu, druhý, že tam basu skoro moc není a tak dále, jo, třeba, jako dávám příklad. No, takže to uh, jako by k takovým těm zásadním nevýhodám. Další nevýhoda, co je, uh, kdybyste si náhodou chtěli vybrat toto, řekněme, povolání nebo uh, tento jako způsob obživy plus, jako může to být i váš koníček. Nevýhodu bych další bral to, že to je čas, musíte si uvědomit to, že třeba zvučíte i plesy, které prostě začínají třeba v 7 večer, končí ve dvě ráno. Jo, plus to ještě pobalit. Když jste v kulturaku, tak dobře si to tam rychle pobalíte, jdete domů. Když hrajete nějakou zabavovou akci někde venku, třeba přes léto s někým úplně to a musíte ještě aparaturu brát a tak dále, tak je to trochu horší. Ale toť k tomu nahrávání jako takovému teda nahrávání, já už celkem blbnu. Uh, to jako k takové té nevýhodě uh, toho. Ale má to pro mě spoustu výhod zase. Uh, strašně vás to obohatí i v jiných věcech, než jenom, uh, než jenom uh, ten zvuk. Protože vlastně to máte, to se zabýváte elektrikou, to se zabýváte fyzikou, uh, a spoustu dalších věcí, musíte furt řešit nějaký problém e, celkem. To se nezdá, ale je to celkem dost i na hlavu, jo, e, nebo jako prostě na, na to, na vaší povahu, jací jste. E, naučíte se zachovat více i klid a podobně. Proč to říkám? Představte si, že zvučíte prostě na, nedělám tu reklamu nikomu. Jo? na Colors of Ostrava zvučíte prostě Plácnu, Evu Farnou, jo. Zvučité třetí písnička, čtvrtá písnička, pátá písnička v půlce, bím ho, nehraje něco. A co teď, že? A teď to musíte rychle řešit. A řešit, kde je ten problém, protože ten koncert musí pokračovat dál, protože za chvilku začne další interpret a tak dál, a tak dál. A to jsou takové zajímavé věci a takové, to, že to vás naučí jednat, že tak v klidu se uklidíme, tady to máme zapojené tak, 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 to, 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 to jo, vidím, tady je problém, vyměním třeba kabel, jo, hrajem dál, jedem, jo to je nejdůležitější, protože není nic horšího, než začít panikařit. Tak a co teď budu dělat? Co to, to je úplně strašné. Takže takhle. To je uh, k tomu. A potom uh, tedy, jak říkám, co je nejdůležitější k zvukařině je ta praxe. Jo, podle mého názoru, jako mám nějaké knihy a tak dál, ale můžete načíst miliony knih, ale jak říkám, to, když řeknu blbě, osáci, prostě ten pult, ten zvuk, jako jak to zní, nezní, zkusit si to fakt někdy zbabrat nebo úplně krásně udat, to je asi na tom to nejdůležitější. Nenapadá mě, co bych mohl k tomu sdělit ještě tak, jakoby dál, protože já jsem se dostal k tomu, jak jsem se dostal ke zvučení, jak v tom pokračuju. Určitě třeba, když budete mít nějaký dotaz v komentářích, určitě se ptejte. To je můj pohled, spíš jak jsem se k tomu dostal, nějaké moje pohledy za těch pár let, co se tomu věnuju. Jo, protože jinak bude mluvit třeba zvukař, který třeba to dělá 20 let, jinak co na začátku, já tím akorát, že tím strašně moc žiju, strašně mě to moc baví, tak se s vámi o to takhle podělím. Jinak jako, prostě to zvučení je takové zajímavé, je skvělé, pak máte spoustu nějakých zážitků, že jste zvučili někoho, řekněme slavného a podobně, jo, ale musíte to brát tak, že prostě snažíte se víc vstříc jak lidem, co jsou jako diváci, tak lidem, co jsou účinkující. Takže, takže tak, ale když navážete jako skvělý kontakt s těmi jak umělci a lidmi, nejlepší je, když prostě máte dobrý vztah s tím umělcem, protože to doporučuji taky. Nedoporučuji dělat takové to, že prostě já teďka fakt plácnu kravinu, jo, ale představte si, že třeba já nevím, nemáte rádi Justina Bíbra. A teď vám přijede Justin Bieber tam někam třeba do kulturáku nebo máte ho zvučit, tak asi, když byste měli zvučit Justina Biebera, tak prostě i kdybyste ho neměli rádi z celého srdce, tak v tu chvíli vám třeba, když vám nic neudělá, tak dá, tak je lepší prostě s ním mít dobrý kontakt, protože on se s váma může třeba začít chovat dobře k vám a podobně a může z toho vzniknout to, že když se cokoliv pokazí, tak ten umělec umí pohotově reagovat, nebo měl by umět pohotově reagovat. A že z to udělá vlastně srandu, a že z to udělá zážitek, který to těm lidem přiblíží, protože řekněme si upřímně, zní to blbě. Jo? Já neříkám, že byste jako zvukaři měli mít nějaké technické problémy. A představte si, dobrý koncert, když to řeknu, blbě umí odehrát každý. Ale koncert, kde jsou prostě ti lidi, a teďka pak přijdou a řeknou: No, tam se stalo, že jim prostě vypadlo toto, a oni to teďka řešili. A on tam měl takové keci, ten zpěvák, jo, a tak dál, tak hned uděláte ten zajímavější i program, i tu chvíli celou. Jo, takže prostě ten umělec s váma umí komunikovat. Horší je, když se vám stane nějaký problém, máte třeba s tím muzikantem nějaký fakt, jako byl by ten, a fakt, jako už to na vás vědět, že vás toho muzikanta to štve, vás to pak štve a není to moc dobré. Takže to se vždycky doporučuji snažit se takhle navázat. Další věc, co jsem si teďka vybavil, co já tak dělám a co bych doporučoval, kdybyste s tím začali nebo, nebo vás to tak zajímá, a to se týká hlavně kapel a nebo celkově všeho. Stane se to, že vám napíšou, třeba, třeba, dám příklad právě v tom kulturáku, napíšou vám, že vám tam přijede hrát ta a ta kapela. Tak když je možnost, tak doporučuji, ať si projedete, kromě stage plan dostanete, to je jasné, že jo? jak má být co rozmístěné, nazvučené, co všechno potřebujou, kolik mají kytár, bubnu a nevím čeho všeho. No ale, co je nejdůležitější, je to, že doporučuji si poslechnout tu kapelu třeba co hraje, jak hraje, jak znějí písničky z nahrávky, po případě, když zjistím, že mají třeba sociální sítě, kde je třeba nějaký záznam z nějakých jejich koncertů, tak se podívám, jak to bylo nazvučené, jak to zhruba vypadá, ta jejich show a tak dál, protože to vám hodně pomůže v tom, že ten výsledek je super. Možná nevím, jestli se vám někomu stalo něco takového, Mně se to už párkrát stalo, že třeba jeli jsme někde s kapelou a Krom toho, že neměli nastudovaný ten stage plan, co potřebujeme, takže to bylo takové to. A kde jste, kde je basa postavena, kde je to, kde je ono, jo? někde se nám stalo, že prostě, jo, já jsem viděl stage plan, tak tady basa je, tady to rychle nahážu, tady to, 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 to. ukažte, jo, super hrajem. A jelo to úplně, já jsem koukal, že jsem říkal, to za pět minut pomalu hotová zkouška, sice to přáním, ale je to tak. Ale potom někdy je to taková věc, že se mi párkrát stalo, že jsme třeba hráli někde, OK, to se stalo, stage plan že nebyl a podobně, když jsme ho dodávali několikrát, stane se, teďka tam začnete hrát a pak dostanete třeba o někoho záznam, třeba já nevím, z telefonu, z nějakého foťáku nebo z něčeho prostě, že jak to znělo, a zjistíte, že třeba, no, tak moje, třeba, že elektrická kytara byla totálně utopena, že tam nebyla slyšet, akustická naopak úplně křičela, že to úplně vlastně takže sola a takové důležité věci nešli slyšet, i když si to ten kytarista snažil udělat jako tam přes ten pedalboard, třeba nějaké boostery a podobně na sola. A to doporučuji každému z vás, protože, nebo každému z vás, kdo byste měl o tuto práci nějakým způsobem zájem nebo dělat, protože ono se stane to, že, to pak, že, jste v obraze potom a víte, jak to zhruba má ten nazvučit prostě a jak to má zhruba znít, jestli to má být rokovější, jestli to má být spíš takové zase popovější, jemnější a tak dál a tak dál. Je to vykládání na hodně, hodně dlouho. Já doufám, že jsem vám tady něco sdělil. Jo? Já vím, že se tu s vámi bavím zhruba, kolik to máme. Nějakých 30 minut skoro. Ale uh, my bychom se tu o tom mohli bavit další dvě hodiny. A to, je jedno, to jsou věci, které mě teď napadly, myšlenky, prostě, které teďka mám v hlavě. Kdyby náhodou něco, klidně pište do komentářů, jo, jestli, to, jestli se vám video líbilo, tak dejte určitě like, odběr a podobné věci. Já jsem moc rád, že jsme došli. Kdo z vás došel nakonec konec tohoto podcastu, tak jsem moc šťastný. A jestli vás to bavilo a ať pokraču dál, tak budu moc šťastný. Je to úplně super. A co bych tak ještě závěrem řekl, jak říkám, já se rád tady v tomto takhle, jakoby, nechci říct, ospravedlňuju, ale říkám to na rovinu, je to pouze to, jak jsem k tomu došel, co dělám, nedělám, jo. A můžete s tím souhlasit, nesouhlasit, to je všechno na vás, je to svobodná volba. A nic neříkám, že se má dělat, nemá dělat, i když jsem říkal teďka na konci, že doporučuji se dívat na ty stage plány a co dělají ty kapely a podobně. No, a, a to je asi tak, ale jinak prostě, jak říkám, mějte svůj názor a, a tak dál. A po případě, když máte nějaký svůj zážitek nebo něco, cokoliv, prostě, co chcete sdělit pod tady to video, že vás něco napadlo a říkáte si, jo, o to se podělím se všema, klidně se podělte, je to úplně super. Já se na vás budu těšit u dalšího podcastu nebo u jakéhokoliv jiného videa. Mějte se krásně, užívejte si. Uh, Den, léto, večer, cokoliv, když se na toto video díváte, nechám to na vás. Mějte se krásně a zase někdy. Ahoj.